raketový pohon, jede strašně rychle, všude seš brzo, ale brzo, no jasně, no. Že kdyby to pozdě, tak to je asi na hovno, ale takže všude seš brzo a potom, když jako neopatrně, samo se skládá. Samo se skládá a takový když to je, jedeš. Když jedeš, když překročíš rychlost 100 km, tak se samo složí. 100 km, to je důležité. Tak se samo složí to kolo a kousne tě do rozkroku a tu děláš ej, a jedeš pomalejš. Na složeném kole. Cože? Na složeném kole. No, ono se rozloží, když... No, tak to jo. Ono, ty jedeš, překročíš 100 km, je to tryskový kolo, 100 km rychlost, 101, ono se složí... A je to jedno kolo. Rozkroku, co? A je to jako jedno kolo. A jednou. No, další jsem nepřemýšlel. Je to normální kolo. Kolo. Zase ho složí a zase rozloží. No. No, a pak se rozloží a zase jdeš dál. Ale samozřejmě máš pomožděný varlátka. Prostě varlaty, samozřejmě. Varlety? Varlety. Jsou varlata ze pseda, ne? Varlety. Finština to je něco jako trošku jako maďarština, že? Jako ugrofinský jazyk. Ugrofinský jazyk, tak. Takže můžeme? Připraví se nám pan překladatel, který samozřejmě bude celou záležitost tlumočit do jazyka srozumitelného a českého. Menší děti už odchází, určitě znají. Takže jedem, hra překlad začíná teď. Jarvo Jervenpe. Rád vás vidím. Suomi köntök zastri löödlumbrulostlak. Lumbe tögen lästärek, eli kyllä köyssäpä läbärä kerbeti, keräs kuropa tutolaba. Teette läbär triskolamo, kuropa täällä kolo. Triskalako tulo pala kok. Vím vám teď příběh o tom, jak jsme s kamarády z vesnici lovili soba. Pomocí prskavek. Jo kola. Moje kolo. Yo cola ese trisco mal cola coste de mi lerva la profesor cantora castete pito loco de terini. Moje kolo uveze až 3 prskavky, radil jsem se o tom se svým profesorem fyziky. A za trisco la colando sento redo la sepiro la suo mi Finlandia costa lero du la mela su la dura. Moment, bohužel, když jsem zapálil první prskavku, tak mi odletěla. In the Malmö. Až do Malmö. Malmö Helsinki, Malmö Helsinki, un raz 400 a kastrula. Takhle, z Malmö do Helsinek dokážu dojet na kole za 100 hodin. Truska kola. Un ruto, un ruto, es a fairilo, fairula, fairula, a culo barafola. Rád po cestě pij studenou kolu, ale někdy si ji i ohřeju. Není dobrá. Kulovara fola, au, au. Arbolá... Podí varlata. Arbolábo sklaporíny kola kosta. Dokonce se mi ohnulo zadní kolo. Esmara pomalokroko. Pomalokroko azava travola. Travola, nezrvá. Travola. Potom můj kamarád... Pomalo kroko, Jarmy pomalo kroko, zapálil trávu, Vojta. Jega. Ano. Pomalo trola, öza, truska kola, brkosta, vala, frula, vele, fajrungo, zala, malmö. A řekl, pojď tou horkou kolou polít všechny prskavky. Mentro sa vala kereke tutela, para vaza jerve b. A já jsem mu řekl, jak budeme lovit losa. Barke se tele fruka ta pil ha. A on řekl, ser, na to zhulíme ho. Mouši, bylo to kolo, kolo na tryskový pohon, kolo na tryskový pohon, které se skládalo při rychlosti 100 km v hodině a kouslo ti varlata. A tam se pálila tráva, pozor. Tak pozor. No. Vidět, že umíš finsky.
Tak, to ani nevíš jak. A než dojde na party, já bych chtěl ještě si dát hru situace. No jo, tak krásně.